Ahoj, vítám vás na mobile.cz na tiskové konferenci v New Yorku, kde tento výrobce před několika málo okamžiky představil své nové nositelné příslušenství, které prodává pod názvem Leap. Do této série přiřadil tři novinky. Ta, na kterou se právě díváme, je model Liquid Leap Fit. Jak už se to z názvu napovídá, tak tento model bude určen opravdu pro fitness použití. Vidíte, že má takovéto opravdu kreativní pásky, i takovýto hypísácký textilní pásek, který vypadá hodně zajímavě, ale samozřejmě tady máme klasické pryžové pásky. Na přední straně máme nový OLED display s uhlopříčkou 1 palec, který je dotykový, to znamená stejně jako u původního Leapu. Máme tady samozřejmě také měřič tepu, který máme takto na zadní straně a který umí dokonce v průběhu celého dne měřit tep průběžně tak, aby vám zaznamenával například, jestli jste ve stresu, a to ve společnosti s galvanickým senzorem. To jsou ty dvě šedá tělízka, která vidíte právě nad senzorem tepu nahoře a dole. Acer k tomuto má udělanou docela hezký aplikaci, která funguje jak s iOS, tak s Androidem, tak s Windows Phone, protože s Windows Phone telefon už také Acer má. A v průběhu celého dne se můžete dívat na to, jakým způsobem jste například vystresovaní. Samozřejmostí je potom voděodolná konstrukce. Druhým modelem, který zde přibyl do řady, je Liquid Leap Curve, takovýto elegantní náramek, který je zaměřený spíše na lidi, kteří chtějí mít něco stylovějšího na ruce. Má zakřivený více než jeden palcový displej, ten displej je trošku větší než v případě toho původního Fitu a vypadá to opravdu velice hezky. Vidíte, že je kombinovaný s koženým páskem ve tmavé nebo světlé barevné variantě a ty funkce jsou stejné jako v případě Fitu, to znamená, že na zadní straně máme opět senzor tepu a galvanický senzor pro měření vašeho stresu a samozřejmě také je tento náramek voděodolný. No a toto už je třetí novinka, Liquid Leap Active, to je náramek, který je mírně redesignovaným původním Leapem. Jak vidíte, tak se příliš mnoho nezměnilo. Opět máme na přední straně jeden palcový dotykový displej. Tento náramek je ale nejlevnější z těch tří, které jsme si ukázali, protože nemá žádný senzor tepu ani galvanický senzor, takže to bude opravdu základní náramek určený spíše pro měření kroků. No a samozřejmě tady máme také voděodolnost a všechny ostatní specifikace, na které jsme byli zvyklí u původního Leapu. Tolik tedy trojce nových Leapů, náramků od Aceru, odtud z New Yorku.